oblíbená otázka návštěvníka, který tady nikdy nebyl a který sem přijde, když je všechno zavřené, když se nemůže podívat do expozice bývá, a to nad tím se vždycky dobře pobavíme. Kde je tady to muzeum? A to je nejlepší odpověď, tady všude je muzeum. Tady, kam se podíváte, tady je muzeum. A potom, když se ti lidi podívají opravdu dovnitř, uvidí ty stroje, tak sami uznají, že jsou většinou v muzeu. Když se na ten stroj podíváte, tak já si myslím, že to zaujíme úplně každýho, protože toto už není normálně v téhle době to není normálně k vidění. Mně se líbí ty tvary, kulatý tvary, teďka všechno se dělá hranatý, takový krabice, a to se mi už nelíbí. Myslím si, jak někdo říká, že nejhezčí pohled na svět je z koňského hřbetu, takže pohled z lokomotivy patří taky k těm krásným. A je prýma, když něco takhle starého a velikého se dá naprosto nehlučně do pohybu, protože ta parní lokomotiva, dokud nejede, tak jenom tak tiše zní někde, kde pára, ale je to velice tichonký stroj a pak se to najednou celý dá do pohybu. Je to moc hezký. Nacházíme se v Průmyslovém muzeu v Mladějově. Průmyslové muzeum Mladějov leží tak 15 km od Moravské Třebové na sever. Je tady nádherná teda krajina Českomoravské vrchoviny. Průmyslové muzeum Mladějov vlastně souvisí i s Mladějovskou průmyslovou dráhou, která se vine po ubočí Hřebičského vrchu. Mladějovská průmyslová dráha existuje kvůli tomu, že bylo potřeba dovážet vytěžený materiál z dolů, které jsou tady nahoře v kopcích nad Mladějovem, dolů do Šamotky, do Mladějova. Samotná železnice byla postavena v roce 1918 a měla nahradit vlastně původní koňské povozy. Pro tuto železnici byly speciálně naprojektovány parní lokomotivy, které, světe div se, tady jezdily až do roku 1991, protože žádné lepší lokomotivy nebyly. Zdejší železnice se vyznačuje hlavně tím, že je poměrně směrově i výškově náročná. V době, kdy byla vystavěna, zde byly používány lokomotivy vojenské řady R30, což byly poměrně malé a nevýkonné lokomotivy, které však byly produkovány ve velkých sériích pro rakouskou herskou armádu na tehdejší bojiště. Proto továrna v roce 1919 objednala v lokomotivce Kraus v Linci parní lokomotivu, na níž byly kladeny poměrně protichůdné požadavky. Jednak měla být výkonná, měla mít nízký nápravový tlak, aby byla schopná jezdit po zdejším nepříliš kvalitním svršku, a také měla být schopná spalovat místní velice, velice nekvalitní uhlí. Lokomotivka zdánlivě neřešitelný problém vyřešila tím, že odkoupila z vojenského skladu jedno jím vyrobené R30, s tím, že tuto lokomotivu rapidně přestavila dosazením velkého skříňového kotle, dosazením dalšího kotlového prstence a hlavně zástavbou tzv. Polotendrové konstrukce. Když do Mladějova tato lokomotiva přišla, zjistilo se, že má fantastické chodové vlastnosti a utáhne to, co jiné lokomotivy nikdy neutáhly. Takže když byla po 10 letech objednávána další lokomotiva, byl již požadavek přímo na polotendrovou konstrukci, byla tedy postavena lokomotiva číslo 5, dodaná v roce 1929 ze stejné lokomotivky. Zdejší mašinky tahaly klidně 10, 20, 30, občas i 40 vagónků, což ve zdejší krajině byl neuvěřitelně krásný pohled. Tyto lokomotivy jezdily až tedy do těch 90. let na hranici svých výkonových možností. No tak jezdí se s ní dobře úměrně jejímu věku. Ráno to zatopíme, trvá to asi 4 hodiny, než se to dostane na provozní tlak. Prohlídneme
případné nedostatky se odstranějí a můžeme vyjet. Je tady mašina konstruovaná kloubovým řešením připojením tendru, který umožňuje průjezd oblouku o malých poloměrech. Na horším svršku ta mašinka prostě se chová velice dobře, jo, samozřejmě za dodržení nějakých podmínek, jo, aby s tím prostě ten, který obsluhující nejezdil, jak se říká, příliš rychle, nebo jo, tak řídit lokomotivu není složité, je to jednodušší oproti velké dráze, musí mít člověk ale nějaké ty zkušenosti, aby prostě to mohl vykonávat. Určitě za velkého deště nebo prostě když řeknu na podzim spadaný listy, to dělá na kolejích nejhorší problémy, nebo tráva rozježděná, jo. Ale potom ta lokomotiva jde do smyku a je na zkušenosti každého toho strojvedoucího, který s tím jezdí, tak prostě jak si s tím dokáže poradit. Lokomotiva číslo 5 půjde do generálky na podzim. O lokomotivě číslo 1 se dá říct to, že to byla jedna ze dvou nejvýkonnějších lokomotiv, které jsme tady vůbec za celou dobu provozu měli. Jezdila nepřetržitě v pravidelném provozu 72 let. Před 5 lety začala rekonstrukce lokomotivy, bylo potřeba zrenovovat kotel, vyměnit žárnice, upravit pojezd, celkově lokomotivy, celková generální úprava. Namažem to, ať kdo maže, ten jede. Bylo nutno některé věci na tu lokomotivu znovu vyrobit, takže ty díly jsme spočítali, vyprojektovali, byly vyráběny postupně na tu lokomotivu znovu dosazovány. Tady máš Godfix. Jeli vám do pobličejí. Gratuluj. Lokomotiva už má veškeré potřebné zkoušky za sebou. Už má zkušební jízdy za sebou a 7. května poprvé vyjede a sveze návštěvníky. Kdyby v sobotu něco nevyšlo, tak bychom bohužel museli nasadit asi lokomotivu motorové trakce. Nejspíš by to byla motorová lokomotiva Faur nebo nějaká jiná. Lokomotiva Faur je to rumunská lokomotiva, vyráběná v 80. letech, velmi moderní. Byla získána pro mladějovskou úzkokolejku v roce 1983. Je tady ve dvou kusech, jeden z nich je prototyp. A tyto lokomotivy měly nahradit v provozu parní trakci. Nicméně bylo záhy zjištěno, že výrobce předepisuje pro provoz těchto lokomotiv těžší svršek, těžší a větší kolejnice, než zde byly namontovány. A proto až do 90. let tento prototyp spolu s druhou lokomotivou, která byla záhy dodána, stály, nezasahovaly příliš do provozu. Až ke sklonku 80. let začala oprava tratě, její přeložka do těžšího svršku. S tím, že v roce 1991, kdy byl provoz ukončen, se tento těžší svršek dostal pouze do poloviny trati. To zachránilo dost možná těm parním lokomotivám život. Byly určité tendence prodat lokomotivy nebo je sešrotovat. Nevědělo se úplně, co se s nimi bude dít. Zakladatel muzea, pan Bedřich Doležel, který bohužel v únoru letošního roku zemřel, se věnoval přeměně šamotového areálu na technický skanzen více než 20 let. A je znám tím, že vlastně už od mládí sbíral motorky, renovoval je různě doma.
jeden z pěkných kousků, který jsem povedl, je například renovace autobusu Praga RND, který zrenoval cca v roce 1975 a jezdí dodnes. Dále, říkám, ta technika ho zajímala. Samozřejmě ta krása nebo ta ho to tady uchvátilo natolik, že když odešel do důchodu, tak v roce 2002 založil Průmyslové muzeum Mladějov právě na záchranu a renovaci těch starých strojů, kterých se zde postupně nazhromáždilo, cirka 200 exponátů ve všech expozicích, takže už to číslo samo o sobě je zajímavé. Techniku dýchal a k tomu přivedl nás jako víceméně celou rodinu, protože tady nejenom vlastně přivedl dceru, ale i vnuky a syna, takže víceméně přitáhl celou rodinu, a která tím v současné době žije a ten jeho odkaz chce naplnit. Ukázat našim dětem a vnukům vlastně, co naši předci dokázali, protože ta technika, když se na ní podíváme, co byla stavěna, ty parní lokomotivy vlastně v minulém století nebo před minulém století a dodnes to jezdí, že to bylo uděláno opravdu tak fortelně, že i přes drobné opravy je to schopné provozu i v dnešní době, tak je to určitě úžasné. Dráha dneska funguje v rekreačním provozu. Vozíme o prázdninách každou sobotu návštěvníky, kteří k nám přijedou z Mladějova na Novou Ves. Na Nové Vsi se zajdou podívat k dolu, přijedou zpátky do Mladějova, prohlídnou si expozici Průmyslového muzea, dají si něco dobrého a odcházejí spokojení většinou. Dokonce děláme první světovou válku v srpnu, kdy tady budeme mít s historickým spolkem Renata z Brna velkou akci, kdy oni jsou totiž hobbysti do vojenství a oni si sem jezdí rekonstruovat bitvy první světové války, mají velkou mezinárodní účast. No a pro naši drážku je to příležitost, jak se ukázat. Původní dochovaná oskoroschodná trať s rozchodem 37 metrů v republice není určitě. My jsme unikátní tím, že jsme důlní dráha, která vlastně přišla na turistický provoz. Jízda tou úzkokolenou dráhou, která sama o sobě vlastně v délce 12 km současných trvá cca 1,75 hodiny, je úžasná. Dneska to je taková víceméně zkušební jízda před zahájením sezony a uvidíme, pokud se nevyskytnou nějaké nepředvídané věci, tak by to mělo všechno dopadnout. Jednou taková příhoda se mi stala, to bylo to roku 2006, kdy byla lokomotiva Faul zrovna zprovozněná, nasazovali jsme ji na první vlaky. Protože ta lokomotiva měla poměrně těžký vlak, tak klouzala nad Mladějovem na trati. To znamená, že jsi hrabala a nemohla prostě vyjet ten kopec. Tady má převýšení 75 metrů, stoupání první 3 kilometry je opravdu příkré, až 32 promile, což už vlastně spíš připomíná zubačku, než normální úzkoroschodnou trať. Tak bylo potřeba ten vlak poslat lokomotivu číslo 5, která tomu vlaku malinko pomohla. Bylo moc hezky vidět, jak ta stará lokomotiva jede na pomoc tomu modernímu vlaku. To bylo moc krásný. Ta lokomotiva je uspůsobená vlastně i při jízdě ze svahu přímo na brzdění proti páru. Jo, což jiné lokomotivy nesnášely. Proto turistické ježdění je bezpečná. Každý rok provádíme tlakové zkoušky, prohlídky, takže ty lidi jako se můžou cítit opravdu bezpečně. Thank you.
Lidé, kteří to tady všechno dělají, jsou dobrovolníci. V současné době je nás zhruba asi 30, možná víc. Každý jezdí podle toho, jak má čas. Někdo sem přijede několikrát do roka, někdo je tady každý víkend, někdo sem přijede jednou měsíčně. Jsme tady z celé republiky, jsme tady lidi různých oborů, ale nějakým způsobem to funguje. Pokud si dobře pamatuju, tak mi jeden můj kamarád říkal, přijeď se podívat do Mladějova, máme tam skokolejku. Tak jsem přijel a od té doby nějak nemohu skončit, protože Mladějov je, říkám, tvrdou drogou. Člověk si jednou čuchne a nemůže přestat. Jinak jsem profesí elektrotechnik a Mladějov mi poskytuje takovou praxi, o které se kolegům z fakulty nikdy ani nebude zdát. Většinou to funguje tak, už to někdy viděl, ne, to nevadí, hlavně to zprav. Kdyby mě to nebavilo, tak bych tady nebyl. Poněvadž ta práce je z valné části zadarmo a pravdou je, že normální člověk, který je zvyklý na pohodlí, tak by tuhle práci asi nedělal. Je to, řeknu mu, opravdu můj velký kůň, jo, protože parní lokomotivy jsem sledoval už jako malej kluk. Jo. Pamatuju si, že mě otec vždycky strašně honil, abych ušel domů, že prostě je pozdě, že jo. Takže ty parní lokomotivy je taková moje láska, jak se říká. Sami ze sebe si s oblibou děláme legraci, že jsme lidé, kterým již nestačili vláčky doma na koberci, a tak jsme přešli k vláčkům o něco větším, ale ne k úplně velikým. Samozřejmě je pro tuto činnost nutný neuvěřitelný zápal, protože kdy můžeme, tak jezdíme do Mladějova a děláme činnosti, o kterých se jiným lidem ani nezdá. Dělám tady, co je potřeba a na co mi ruce a hlava stačí, počínaje nošením pražců, přes organizování provozu, ježdění tady s motorovými lokomotivama, organizaci brigády, dělám správce webových stránek Průmyslového muzea Mladějov i Mladějovské průmyslové dráhy a s čím je potřeba pomoct, na co mám, tak pomáhám. Když je potřeba, abych já šel do lokomotivy, tak jdu do lokomotivy. Když mám tu možnost a nemusím jít v lokomotivě, tak budu radši v dílně montovat si ty svoje rezavé kusy. Máme ještě jeden pokus. Tak je to vznětový naftový motor, je to jednoválec, poháněly se tím různé sekačky třeba, mlátičky, mlátilo se s tím obilí, seno. Byl kompletně rezavý, chybělo tomu strašně moc dílů, ty ventily tam nebyly, nebyla tam ta nádrž na vodu, byla kompletně rezavá, pomačkaná. Motor byl v dezolátním stavu, rozebral se, vyčistil se, udělal se výbrus motoru. Kompletní generálka, moje mamka to pak natřela. Zkoušelo se to, motor běžel. Když všechno funguje, když se to opraví tak, jak má, tak člověk kouká na ty ventily, jak se hejbou, jak ten výfuk, jak pravidelně pracuje, motor má pravidelný chod, tak je to takový pohlazení na srdíčku. No. V současné době je v těchto garážích umístěna expozice zemědělské techniky, traktorů a motocyklů, protože toto je převážně zemědělský kraj. Některé exponáty skončily v muzeu díky tomu, že někdo, kdo zkrátka do muzea přišel, řekl, mám doma dvojtečka, chcete to nebo to mám spálit, rozmlátit, zahodit, tak my jsme samozřejmě řekli, že to chceme, protože nemáme svědomí, abychom žili s tím, že někdo zničil nenávratně nějakou zajímavou technickou památku. Proto se nám tu kupí různé starožitné stroje, ať tedy stroje zemědělské, nebo i původní vybavení zdejších domácností, jako jsou třeba pračky nebo mlátičky, fukary a tak dále. Než aby to skončilo ve šrotě, tak se snažíme to zachránit a dovízt k nám. Postupně to renovovat tak, aby to bylo minimálně provozuschopné. Teď momentálně tady seřizuju
příčnou zubovou spojku pro reverzaci směru jízdy pásového podvozku. A jinak vlastně toto technické zařízení je lopatový pásový bagr Škoda typ D500, který je zachován v bývalém Československu v jednom jediném exempláři. No, tento bagr velice ovlivnil můj život a dá se říct, že mě ho prakticky úplně převrátil na ruby, poněvadž předtím, než jsem se zabýval renovacemi těchto exponátů, tak jsem pracoval jako nástrojař normálně v závodě, ale pravdou je, že když jsem tento bagr objevil a začal schánět spolupracovníky a mezi nimi jsem hledal vlastně i nějaké společníky, které by mě pomohly s opravou tohoto bagru, tak na mém bývalém pracovišti mě prohlásili za blázna a za psychopata. A musel jsem vlastně i změnit zaměstnání několikrát kvůli této činnosti. Bagr jsem byl dovezený na podzim v roce 2002 a do dneška vlastně probíhá jeho renovace. Jo, byla provedena celková remontáž, teď se zase skládá dohromady. Takže jestli to dobře půjde, tak počítám, tak ještě 2 roky bude trvat, než se dá do provozního stavu. Já si myslím, že spousta návštěvníků určitě ocení, že ten stroj není jenom, jak bych řekl, v barvě a namašlený, ale že se umí rozjet, že se umí pohybovat, že je prostě funkční. Už to samo o sobě vypovídá i o těch schopnostech těch, kdo to renovují, a o té kráse, když například ten parní stroj se rozjede a ta pára z něj syčí, tak i děti uskakují, že prostě je to nádhera. Valnou část našich cestujících tvoří rodiny s dětmi a pokud se pak podíváte do dětských očí po té, co se projedou naším vláčkem, tak v nich vidíte radost a za to to stojí. Já myslím, že to koníček na celý život, protože práce je tady spousta, asi tak pro 40 lidí na 40 let říkáme a pak se určitě objeví další, takže myslím si, že mě to bude bavit dál, dokud budeme moct, tak budeme dělat. Každý stroj má svoje osudy a svůj život a ty osudy a ten život jsou velice podobné osudu lidí. A akorát rozdíl je v tom, že všichni lidé skončíme špatně. To znamená někde v hrobě nebo v krematoriu, když se budeme o tyhle ty stroje jako technické památky starat a předávat si je generace generacím, tak ty stroje mohou mít daleko delší životnost než lidé a mohou být skutečně unikátním dokladem pro budoucí generace.